Petr Svoboda má za sebou svůj první trénink tady v Bělehradské hale, i když teda ne úplně přímo na ploše, nicméně vy jste si už tady tu trať mohl vyzkoušet na meetingu, kde jste dokonce zvítězil, tak jak vám to tady sedí? Tak já tu halu už znám velice dobře, i 5 let zpátky, takže mě tady asi nemá úplně co překvapit. Povrch je stejný jako před 5 lety, je to vlastně na vylíšení, je to takový měkčí. Je to stejně krásná, tak já mám jakoby jasně nabito, co tady chci udělat. Vy tady máte skvělé vzpomínky, vy jste tady vybojoval před 5 lety medaily, tak jaká bude ta ambice teďkom, přece jen to mistrovství světa? No, tak první a hlavní cíl můj je se dostat do finále. Udělám pro to maximum a tam už, když se dostanu, tak tam se dějou vždycky velký kousky, může se stát cokoliv, ale rozhodně se nezdávám boju o finále, protože přijel jsem semka v dobré formě, bez bolístek, nemám se na co vymlouvat, prostě jak jsem řekl před po mistrovství České republiky, štěstí přijde připravený maj, ale to jsem. Vy máte do závodu poměrně dost dlouho, běžíte až v neděli, tak jaký bude ten váš program do té doby? Tak já jsem si dneska šel v poslední takový vyběhávací trénink, zítra si dám volno, v sobotu mám lehkou tonizaci a v pátek hora na to. Tak budeme držet palce a děkujeme za rozhovor.